Dobrý večer. Já vám tady ukážu ukázku ze svého fotografického souboru, který se jmenuje Pohledy z okna mého bytu. Já vím, že to není moc objevný název, oni to jsou doopravdy Pohledy z okna mého bytu. Takže vznikaly dost dlouhou dobu. První fotografii jsem udělal v roce 1981 a poslední fotografii z toho souboru jsem udělal v roce 2003, protože jsme se z toho bytu odstěhovali. Takže jsem ho fotografoval 23 let a u každého snímku jsem si vždycky poznamenal datum, den, hodinu, minutu a rok. A ty datumy jsem pak na pozitivy výstavní dopisoval. Jedná se v podstatě o jakýsi konceptuální styl fotografie, ale není to ryzí koncept, protože jsem se snažil fotografovat akorát tehdy, když tam něco pod tím oknem bylo vidět. Ne, že bych fotografoval pravidelně každý den v určitou hodinu, kdyby tam třeba vůbec nic nebylo. Takže tam se objevují různé věci. Mnohdy je to graficky zajímavý, ta fotografie. Mnohdy se tam objeví nějaké příběhy nebo takové věci, kterýma vlastně reagují na určité situace, které přišly pod to okno, tak třeba tady ty lidi si čtou zprávu o úmrtí prezidenta Gorbačova. No, to není tady na té fotografii vidět. Ale je to tam, skutečně tam na vrchu je jeho portrét. A některé ty fotografie třeba teďko, myslím, že přijde fotografie, kterou jsem udělal symbolicky 9. května, což byl v té době symbol osvobození Československa sovětskou armádou. A zrovna tam šlepí dva mladí lidi, takže jako pod tou, na té budově vysla sovětská vlajka vždycky, takže byly výročí, takže oni šli jako stříc šťastné budoucnosti pod tou sovětskou vlajkou. A tak se za minutu fouk vítr a tady se objevila ta realita, jo? To šťastného života, který tam byl. No a takovéhle situace se tam vlastně objevovaly dost často. Někdy jsem fotografoval spíš takové ty grafické záležitosti, stopy ve sněhu, různé figurace aut. Samozřejmě udělali novou silnici, za chvilku zase přišli a zase se to všechno rozkopalo, takže takový ty běžní tehdejší rituály naše. Ty fotografie vždycky zaujímají tady ten jeden kus chodníku pod oknem, na konci ten druhý kus chodníku, kde mi statovala dlouho tamhle ta trafika, nebo vlastně to byl stánek PNS, se to jmenovalo tenkrát, a ten úsek té silnice mezi, to byl ten, tohle to je můj náš drabant, jo, tady. Tam statoval těch fotografií hodně. Tady bohužel teda, no tak to se chodilo klást věnce k rudoarmějcích soše, ta byla kousíček za rohem. A vlastně tyhle ty, teď jsem to zapomněl, co jsem chtěl říct, to je jedno, musí se tam něco objevit dalšího. Myslím, že teď tam bude další takový symbol, no, to zase bylo po 1. máje, vlastně sovětská vlajka, a pod sovětskou vlajkou jede český letadlo. A pro mě bylo zase symbolický, že to letadlo je bez křídel, že jo. Takže to zase bylo takové vyjádření. Pak tam byly velice zajímavé tyhle ty pruhy, které se tam neustále přemalovávaly. Šikmý stání, kolmý stání, vodorovný stání. To se všechno objevuje v těch fotografiích. Tady je problém ten, že já jich tady promítám 20. A ono i za těch 23 let vzniklo rozhodně mnohem víc. Kdybyste někdo chtěli vidět aspoň v počtu 150, tak v prosinci vyšla knížka z tohohle, která se jmenuje také Pohledy z okna mého bytu, vydalý Kant nakladatelství. To je takový jeden snímek, který mu jsem říkal, že takhle skončí ten fotograf, který tohle tu pakárnu pořád fotografuje. Jo. Kdysi jsem ji považoval za poslední fotku z toho souboru, ale pak jsem nakonec pokračoval, jak vidíte, to je rok 89 a do roku až 2003, takže se tam objevují další. Takže se stály za totáče fronty na noviny, na Rudý právo ráno. Jo. A vidíte, v 6 hodin ráno tolik lidí mělo zájem si přečíst, co je skutečně novýho. Nevím, co se, no tohle to je Silvestr, půlnoc. Takže
pořád tam statujou ty auta, že jo, a ty dva ta tam, kterou mi pak ke konci fotografování zbourali. A místo ní tam postavili pomník padlým za první světové války. Takže pak jsem tam už tu dominantu neměl. To jsou ty různý nálady, které samozřejmě jsem taky fotografoval. Říkám, vybíral jsem si vždycky situaci, aby tam něco bylo, aby to bylo zajímavý pro diváka. A ne pro fotografa, který by to fotografoval jenom pro ten akt pravidelně každý den třeba udělat fotku. Takže někdy jsem dlouho neudělal nic a pak jsem se snažil, abych se neopakoval. To je zajímavá fotografie. Tady ten, nevím, jestli byl mrtvý nebo co s ním bylo, a já jsem se toho všimnul, bylo 12 hodin přesně, já jsem šel zrovna domů na oběd a tak jsem to vyfotil a pak jsem šel obědovat a dál jsem se o to nestaral, a když se mě tady co vlastně bylo, tak já skutečně nevím. Já tady, no tohle to poznáte asi všichni, že jo, kdybyste se koukli, když já tam nepíšu k tomu žádný ty nějaký literární vzkazy nebo vysvětlení, co to je, a tady jsme vyhráli mistrovství světa v hokeji tenkrát, jo. Takže tady ta fotografie to symbolizuje, no a takhle zase, když se tam něco stavělo, že jo, tak to bylo velice zajímavý. Ale a když pak jsme se s tím bytem loučili, tak jsme udělali takovou, pozvali jsme přátelé, všichni se sešli tam v tom parku naproti, pak šli pod to naše okno, já jsem udělal symbolickou poslední fotografii, to je ono, z okna, tím jsem ukončil ten soubor, všichni tam svítili baterkama, zapalovačem a vším možným, a pak jsme šli nahoru a tam jsme v tom bytě udělali mejdan, tím ten skončil a je vlastně to moje promítání. Děkuju vám.